spaluje. Pro vás znamená tohle budova? No, tohle tu budovu prostě nechci opustit. To mám rád. To jmenuji prostě. Ale chci se mi do nový budovy. Protože se mi to líbí. A to je všechno. Historie budovy Komorního divadla byla provázena řadou stavebních úprav. V roce 1957 nechalo tehdejší vedení města Plzně vypracovat projekt na řešení náhradních prostor za již nevyhovující malé divadlo, zvané také Německé, které stálo až do roku 1977 v Gétově ulici. Volba padla na kinosál v původním kině Biouniverzita v Prokopově ulici číslo 14, který byl postaven v roce 1937 podle návrhu architekta Václava Kleina. Klein navrhl nenápadnou budovu strohých modernistických forem s plochou střechou a hladkou puristickou fasádou, jejíž hlavní část člení pouze rastr trojdílních oken. Čtyřpatrovou funkcionalistickou stavbu tvořil úzký uliční trakt s jednopokojovými byty. Ve dvorní části se nacházel zmíněný sál s kinem. Stavbu dokončil architekt Antonín Špalek. Pro divadelní potřeby bylo nezbytné upravit nejen sál, ale celou budovu. Nutnou úpravou původního kinosálu byla dvorní přístavba jeviště s provazištěm a točnou. Patra sloužila jako prostor pro zázemí divadla. Do přízemí byly umístěny sklady nábytku a dekorací a do prvního a druhého patra sprchy, šatny, zkušebny, příruční sklad kostýmu a místnost vlásenkáře. Přestože kolaudace přestavby proběhla v červnu roku 1966, premiéra Tylovy tvrdohlavé ženy se konala již v prosinci 1965. Po 10 letech provozu začaly být nové prostory komorní scény již nedostačující. Divadlo potřebovalo další zkušební místnosti, chyběl divadelní klub i místo pro pokladny. Situaci měla vyřešit další provizorní přístavba, na kterou městský stavební úřad vydal povolení v roce 1977. V roce 1980 tak byla zprovozněna stavba, která měla montovaný ocelový skelet s lehkým obvodovým pláštěm. Stavbu prováděl stavební podnik města Plzně spolu se zaměstnanci divadla v rámci akce Z. Provizorní, spíše skladové než divadelní prostory se pokusil svými plastikami a stavebními detaily oživit architekt Karel Šticha. Z původního vybavení ze 30. let 20. století se v interiéru Komorního divadla zachovalo kamenné obložení stěn, kovová zábradlí a vitráž ze strukturovaného skla.
roce 1964 vypracoval inženýr Anton Husár projekt rekonstrukce interiéru. Autor divadelnímu prostředí vdechl výraznou barevnost a doplnil jej uměleckými díly. Oponou provedenou podle návrhu Slavoje Nejdla a Bořivoje Raka či osvětlovacími tělesy Pavla Gruse. Takzvaný modrý salonek byl zařízen atypickým nábytkem. Sousední bufet ozdobila socha Jiřího Hanzálka. Jejíž kopie dodnes stojí před městskou poliklinikou Slovany. Z Husárovy adaptace dále pocházejí dřevěné obložení stěn vestibulu, původní kovová svítidla a kovové plastiky na severní stěně schodiště. Stejně jako skleněná stěna s broušenými reliéfy masek komedie a tragédie bývalé kuřárně. Dobový vkus odráží podoba hlediště divadelního sálu s celkově 440 místy s obdélným půdorysem a segmentovanou zadní stěnou. Stejné tvarové tendence jsou patrné také na oblém tvaru jevištního portálu, nárožích jemně prohnutého parapetu balkónu, zvlněném profilu obložení stropu nebo hlavním osvětlení sálu v podobě válcových svítidel zavěšených na kovovém roštu. Komorní divadlo sloužilo kulturním účelům až do června roku 2014, kdy byla budova definitivně opuštěna. Další osud budovy není zatím znám. Takže bych to pojal takhle. Já bych se vás zeptal, byste řekl celý svoje jméno, jak dlouho tu děláte a... A budeme mít nejvyšší, nejvyšší rvačku. Chuck Lil a Travis. Chuck Lil a Travis. Pojďte na rvačku. Jaký máte vztah k tomuhle divadlu, k tomu téhle budově? Takže já se jmenuji Jarka Festová. Dělám tady už 9 let. 9 let. Teď jako dohoda, teď se nastoupila jako na úvazek. No, k této budově. Já nejsem Plzeňák původně, takže
jako tu budovu předtím jsem ani neznala, ale tak jako, jako k divadlu vztah mám velmi dobrý, že jo, takže jako, že dobrý. Takže můžu si to napsat, takový tahák? Může, no, to je pravý inspicient. Jméno, počkej, ty jsi chtěl jak dlouho, ne jak, věk. Jak dlouho? Věk ne, věk ne. Dá se to z toho odhodit, ale... Dlouho, to těžko, těžko, dlouho a potom vztah. Vztah týhle budově. Ne? Vztah k budově. To se furt budu otáčet, teď. To vůbec nevadí, bude to dynamický, bude to krásný. Počkej, já jdu, jedem. Jedem, já řekni, jo, řekni, jedem. Jo. Ty řekni, až to budeš vypuštěný. Mám. Dobrý. Jmenuji se Zdeněk Schleichert. Pracuji zde v Komorním divadle 26 let a tato budova pro mě znamená jakoby můj domov, který by si člověk měl chránit, ochraňovat a tím, že o tento domov svým způsobem všichni přicházíme, což nás mrzí, tak věřím, že najdeme nový domov v novém divadle, takže mrzí mě, že odcházíme z této krásné a úžasné budovy. Děkujeme. Ježišmarja. Tak já se jmenuji Vráťa Mikán, pracuji v Komorním divadle 11 let. Komorní divadlo pro mě znamená no pořád jen kus mýho života a vlastně úplný začátek práce osvětlovače až do dnešní doby. Tak je jenom vztah, no, po 19 letech, ne, tak to je jasné, taky mám vztah. Co můžu říct, ne? Vím, že se mi nechce odspodejít. Komu to bude všechno nový a všechno bude jinak, než. Hmm. A ještě se prosím tě představ, aby jsme věděli. Jsem vám představila Veronika Heklová a dělám v garderobě 19 let. Jmenuji se Jaroslav Kasov. Do divadla jsem nastoupil v roce 1999 nebo 2000. Tu ten dům je z hlediska údržby něco strašného. Ovšem z hlediska divadelního, z hlediska toho, co mě posledních 12, 13, 14 let oslovovalo a dávalo nějakou životní jistotu, nějaký motor, něco, co mě pohánělo vpřed, pro mě strašně znamená. I když je špinavá, rozbitá, nespolehlivá, přece jenom je taková teplá, je taková neuklizená, taková prostě. Je to taková naše prostě stará kuchyně, kam chodíme si postěžovat, nebo kam si chodíme sednout a povídáme si o práci a o nějakých věcech, které nás třeba trápí, nebo které nás se těší. Takže to je stará budova Komorní divadlo. Já se jmenuji Jan Engel, jsem člen sboru. Nastoupil jsem se v roce 1985 do Maskotky. Dělal jsem to externě do roku 1992. Pracoval jsem předtím jako technolog, normovač v železničních opravnách. Dělal jsem dal výpověď a šel jsem k divadlu a jsem to teďka nastálo. Takže já se jmenuji Aleš Hamán, pracuji tady necelých 20 let, od roku vlastně prosinec 95, no až do dnes. No tak prožil jsem tu docela velký zlomek života, od mládí, no začali jsme tady vlastně, já si pamatuju, tady byly úplně jiné zařízení, úplně jiné věci, takže člověk se musí nějak vidět. Hodně učit o tom, ale tak jako je to celkem. To by si se musel podívat. Zdali, ta
tady do toho propadu, jestli ta součást stádoly jsou schody. Já to zjistím. Takhle, mám začít tím, jako, jak se jmenuju, to znamená Libor Kacerovský. No, nastoupil jsem 1. září 1982. Ten rok byl významný nejenom tím, že já jsem nastoupil do divadla, ale že umřel Brežněv. Takže je to docela po těchto stránkách významný pro mě rok. No, takže dneška, když to tak sečteme, je to teda 31 let, kdy jsem vlastně v této budově. Dá se říct, že jsem tady spokojený. No. Tahle budova sama o sobě má pro mě kouzlo. Tím, jaký ty jednotlivý lidi naplní. Co se týče krásy, zvenku není vidět téměř nic. Ale všechno se ukrývá uvnitř. Tak jako to je s myšlením člověka, tak je to i s divadelním budovou. Všechno je uvnitř. Já jsem Martina Pelíšková, jsem tady 21 let, v dubnu to bylo 21 let. Takže já se jmenuji Michala Macháčková, jsem rekvizitářka, pracuji tady 3. sezónu a vztah k téhle budově mám víceméně pozitivní, ale těším se do nového divadla. Necháme to. 49 let. 49 let. Tam jako jednou větou nebo dvěma. Prosím, rozumím. Rozumím. Já nevím, co ti na to mám říct, no. Tak tohle budova mi samozřejmě bude scházet, no. Do nového se netěším. Je to stylový, krásný divadlo. A je škoda, že končí. Nevím, co víc ti na to mám říct, no. To stačí úplně. Tak jdeme na pivo, ne? A ještě... Jak dlouho tu děláš, prosím tě? No, přes 11 let. Co ještě? A jméno? Jo, jméno, no Zdeněk, když mě znáš, ne, vole, tak co? No. Už můžu? Dobrý den, tak já se jmenuji Pavel Gertl. Nastoupil jsem 4. listopadu 1994, čili jsem tady 20. sezonu. Vztah k budově mám úplně nostalgický, úplně se mi třese hlas, když vím, že dneska dělám poslední představení. Muzikál Foodloose, takže pro mě dneska je finále, vlastně po 20 letech finále a chce se mi z toho normálně brečet, když si to řekl takhle popravdě. Jmenuji se Jaromír Kohl. To snad víš. Dělám tu 41 let, ale chce se mi do nový budovy, protože se mi to líbí. A to je všechno.
Jmenuji se Andrea Černá, jsem v Plzeňském divadle, nebo vůbec v Plzeňském divadle od roku 96. Takže komorní divadlo bylo první profesionální divadlo, který zažilo moje divadelní přešlapy, když to tak můžu říct. Vydrželo a stojí tu doteď, tak buď to nebylo tak strašný, nebo má vážně silný základy dostavy. Takže já ještě nepláču. Ale když přišel Pavlík, náš pan ředitel z Velkého divadla, který se stará o orchestřiště, a přišel tady poděkovat se, když lidi odcházeli a přišel pohladit jeviště a políbit ho, tak to mě dojalo. To si myslím, že jsem plakala, dobře, to někdo viděl. Jsou slzy, které svět nevidí. Tak hezký večer v novém. A vlastně ještě co bych chtěla říct, tak jak se nám tady, jak se tady snažíme zachytit ty poslední chvíle, tak když spadla opona a lidé odcházeli, tak se mi podařilo tam běhnout právě s telefonem, to jsou ty média, které moc nerozumím, ale fungují. A tak jsem si točila ty poslední odcházející diváky. A když jsem na ně mávala a volala jsem na ně naschledanou v novém, tak každý, kdo tam byl, tak zvednul ruku a zamával a zavolal naschledanou v novém. Nejsme v tom sami. Nejsme v tom sami. Kultura kultivuje. A nejenom nás, to je nás všechny. Haleluja za ní. Lepší je něco bořit, než bořit. I když bořit je jednodušší. Tak naschovávanou v novém divadle. Pavel Kolouch. Celkem to dělá asi 21 let. Hele. K budově jako takové tam nemůže být, aspoň já nemám žádný niterný vztah, i když jsem tady strávil, já nevím, desítky hodin, nebo stovky hodin při údržbě, až v tom prvním, tak to jsme ještě většinou o těch prázdninách dělali a dělali se generálky v Rozvodně a ve Berlíně a tady všechny ty žárovky jsem taky obléz, ale to mě nějak tak moc, no, je to tak, bylo to, no a teď to budete dělat v jiném divadle, jo. Ovšem jiná věc je vztah k těm věcem, které se tu dělí. No, k tomu, co se tu hrálo. Takže prosím tě, už se to točí, jo? Věď. Takže prosím vás, je to takhle. Jmenuji se Bronislav Koti. Už jsem tady vlastně 16 let, tady v Plzni. Teďka tady končím, protože jsem byl ukončený. No a k divadlu, co bych jako cítil, je to strašně zajímavá věc, protože... Ahoj, dobrý večer, poprosím do tmy, děkuju. Ahoj, dobrý večer, máme tu. Radiožurnál a zprávy. V sobotu 31. května dnes večer naposledy spadne opona komorního divadla v Plzni. Vystoupením baletní školy divadlo po 49 letech definitivně končí. Budova není v dobrém stavu a nesplňuje současné nároky. Další sezonu zahájí herci, tanečníci a zpěváci 2. září už ve Zbrusu novém s velkým N divadlem. Jednu z posledních představení, muzikál Divotvorný hrnec. Pro Jiřího Untermillera, který tvoří jednu z hlavních rolí, jsou to dva důležité momenty. Po 11 letech končí vaše stálé angažmá v Plzni a končí komorní divadlo. Ne, že bych propadal sentimentu, ale nikdy by mě nenapadlo, že budu u toho, když nějaké divadlo bude končit.
Hlediště Komorního divadla je úplně plné. Obsazené jsou i přístavky. Není pochyb o tom, že diváci se přišli se svou oblíbenou scénou rozloučit. Jmenuji se Marie Kašparová. A je mi to moc líto, že se to zavírá, ale už to asi opravdu nebylo k tomu, aby jsme tady trávili hezký chvíle, tak nám postavili nový divadlo. Populární plzeňský herec Bronislav Kotíš. Pár týdny se plzeňská veřejnost loučila s Komorním divadlem. Tam jste se něco nahrál. Jaký na vás udělalo dojem tehdy, když jste do něj poprvé vstoupil? Protože, co si budeme říkat, to není typická divadelní budova. Ano, přestavěné kino. To je pravda. Já jsem tehdy, před těmi 16 lety, protože jsem měl zájem o angažmá v nějakém divadle a úplnou náhodou jsem se prostě dozvěděl, že je volné místo v Plzni. Tak jsem sám jel na představení se podívat, jo. A pamatuju si, že jsem tam vyšel, viděl jsem první představení jako z balkónu a první, co mě zaujalo, byla zvláštní vůně, jako určitý druh vůně, který je tam teda pořád, a když třeba člověk má prázdniny a pak tam přijde v září, což už teda teďka nebude možné, tak jsem si vždycky najednou prostě ta určitý druh vůně, kterou jsem ucítil, jsem si vzpomněl na to, a to je předtím, jak jsem sem tehdy poprvé přišel, tak jsem cítil takový určitý, ne, jako je to druh vůně prostě, no. Spadl po náš, vypadl reflektory až, jak se říká, poslední zhasne, tak ještě chvíli, tady to prostě, já jsem o tom přesvědčen, bude znít jako ozvěna vzájemný smích, aplaus, či nějaká tkrivá melodie. Něco krásného se končí, něco krásného, aspoň doufám, se začíná. Svatý otec, když přijede do nějaké cizí země, tak z pravidla na letišti poklekne a tu zemi políbí. Dovolte mi, abych si tento uvítací akt jeho vypůjčil k rozloučení s Komorním divadlem. Ale na máhy. Ať prší krásný parfém, prší krásný parfém, drví lesněští, drví lesněští, a nám jeme zrát. Jak ve snu čarovné